Čau tady, já vás zdravím a vítám vás u nového videa. Jsme u další série a tentokrát třetí díl na téma fotobanky a dneska bych se s váma rád podíval na to, jak vlastně připravit fotky nebo videa k prodeji právě na fotobankách a co je vlastně klíčové pro to, aby se fotky vůbec na fotobankách prodávaly. Tak jo, jdeme na to. Ještě než začneme se samotným videem, budu samozřejmě rád za to, když mi dáte palec nahoru, pokud se vám video bude líbit. Určitě napište dole v komentářích, co vás dále zajímá, jaké téma byste chtěli probrat v dalším videu. A určitě nezapomeňte kliknout na odběr a vedle tlačítko zvonečku, díky tomu vám neuteče žádné video. Všiml jsem si dne statistik, že spousta lidí navštěvuje můj kanál opakovaně, ale nejsou odběratelé kanálu. Takže klikněte na to, je to zdarma, mě to samozřejmě pomůže v růstu kanálu. Díky moc. Jdeme na to. Tak jo, jdeme se podívat, co je důležité pro to, aby se nám fotka samozřejmě dobře prodávala nebo aby minimálně byla dohledatelná. Jako první samozřejmě jsou důležité nějaké technické požadavky pro většinu fotobank. Já to budu teďka demonstrovat přímo na Shutterstocku. Najdete to samozřejmě pod tím, když dáte nahrát, tak je tady dole popisek. Když si rozkliknete snímky nebo videa, případně další centrum podpory, tak se vám otevře tohle okno, kde co je určitě nejdůležitější, tak je samozřejmě velikost a rozměry. Tady je samozřejmě potřeba, aby vlastně byl přijatelný soubor jako takový, aby se pohyboval nějaký kolem 4,8 i víc samozřejmě megapixelů. Jo? To znamená, aby nebyl menší ten soubor jako takový. S tím, že samozřejmě obecně 4 megapixely si myslím, že stačí, že bude fotka mě víc, vůbec to nevadí. Když bude mín, tak vám to buď nepůjde, nebo vám to zamítnou. Většinou to vůbec nevezme, ten nahrávací software jako takový, to samozřejmě rozpozná, kolik ta fotka má dle nějakých podrobností. Co je ale podstatný, o čem bych se s váma dneska chtěl hlavně bavit, tak je o tom, jak nachystat vlastně nějaký obrázek. A to je jednoduché. Dělá se to formou toho, že používám asi já nejvíc, zase beru to zase na sebe. Samozřejmě jsou další různé možnosti, jakým způsobem třeba to udělat, ale já to dělám hodně přes ten Shutterstock, přijde mi to fakt dobrý. Takže když si nahoře najdete na portfolio, dáte návrhy klíčových slov, tak vám vyjede vlastně takováto tabulka, kde si zadáte, co vlastně budete nahrávat. Jdeme tomu, že budeme nahrávat třeba fotku nějakého masa. Takže dáme meat, top, zkusíme si jakože top shot, jo. Takže vybereme snímky, které jsou podobné tomu našemu, je potřeba vybrat 3. To znamená, vybereme třeba tento, vybereme, že tento je podobný a vybereme třeba, že tento je podobný. Na základě toho nám vyjde vlastně nejrelevantnější klíčová slova, které potřeba přidat. Celkově můžete přidat až 50 klíčových slov, já přidávám celých 50, někdo dává míň, jsou na to různé názory v různých diskuzích, kolik by mělo být, já dávám prostě plný počet 50. Takže, jako první se samozřejmě většinou přidám všechno, které jsou nejrelevantnější. Určitě je dobrý samozřejmě mrknout zběžně, jestli tam není nějaká blbost, protože samozřejmě tam máte nějakou fotku, která není tak jednoznačně rozeznatelná, jako je třeba maso, ale je to prostě něco konkrétního, tak tam mezi tím samozřejmě může být něco, co není úplně relevantní. Důležitá věc, musíte být opravdu relevantní tomu danému snímku. Nemůžete třeba například mít vyfocené moře a napsat tam, že se jedná, nevím, o horu. Jo, absolutní příklad. Jo, takže musí to vždycky, to klíčové slovo, korespondovat tomu, co ten dotyčný obrázek, čemu vlastně koresponduje. Takže dám přidat vše. No a pak si projdu další možnosti, tak abych to doplnil do těch, dejme tomu 50, ale samozřejmě tak, aby to dávalo smysl. Jo? Takže můžeme protein, můžeme dát třeba že izolovaný ten snímek, takže třeba jenom je tam jenom to maso, můžeme dát plate, dish, můžeme dát bloody, že je třeba krvavé, ribeye, wooden, dejme tomu, že na tom prkénku, můžeme dát třeba herb, že tam jsou nějaké bylinky, můžeme dát nějaké spicy, dejme tomu, že už je to třeba udělané, takže nějaké přímo chutě. Jo, takže nemusí to být úplně konkrétní, vždycky to beru tak, že nejrelevantnější, aby bylo konkrétní tomu snímku, pak dejme tomu nějaká případně nálada,
případně nějaké ještě, já nevím, věmy, jo, takže takhle bych to popsal. Takže máme třeba close-up, tasty, roast, lunch, raw, hot, dejme tomu, co můžeme, delicious, dejme tomu, sauce, slice, až tady máme dvě, tak vybereme nějaké dvě, prepare, dejme tomu. Jo, tak to máme vlastně daná klíčová slova, já jsem tam teďka neukládal žádný snímek. Pokud vlastně máte daný snímek, tak můžete jenom dát připojit k vybraným snímkům, které tam rovnou nahráte. A tím pádem je to vlastně takhle vyřešené. Pak je samozřejmě potřeba napsat klíčová slova, respektive napsat popis. A většinou samozřejmě ten popis, respektive můžu si to asi ukázat na nějakém příkladu. Jsme vlastně v procesu odesílání snímků, to znamená, jak jsme si v tom předchozím kroku ukazovali, tak tady vlastně, že budu mít označené ty klíčová slova, na které se mají pojít, tak vlastně se mi to automaticky tady přiřadí. Nebudu to mít tady, ale budu mít vlastně všech těch 50 tady nahoře. Pak samozřejmě, co je důležité, zase zadat konkrétní kategorii, takže tady dejme tomu krása móda teoreticky, pokud to bude tady k tomuto. A pak třeba, já nevím, co bychom tam mohli ještě přidat. Teoreticky objekty může být, nemusí. Zase je to subjektivní názor v rámci těch kategorií, ale snažit se prostě ty dvě kategorie vždycky určitě dát a hlavně vždycky, aby se zase pojili k tomu danému snímku. Důležitá opět podstatná věc, pokud fotíte přírodu, fotíte nějakou lokalitu, město, určitě tady napište dole přímo tu danou lokalitu, kde jste fotili, taky to pomáhá ve vyhledávání. To samé, pokud zase fotíte lokality nějaké hory, města, cokoliv, opět psat to i v tom popisu, tak je docela důležité. To znamená, tady zase já využívám úplně nejjednodušší věc. Já samozřejmě řekl bych, že co se týče angličtiny, řekl bych, že jsem takový středně pokročilý, ale já to beru úplně nejjednodušejc a používám Google, a používám konkrétně Google kalendář, Google překladač. No a teďka, co je podstatný, tak když to zase budeme demonstrovat na tomto šátku, tak dejme tomu, budeme psat háčkovaný modrý šátek, ruční výroba, ocenu ze zhora, detail na jednotlivé textury a vzory. Prostě samozřejmě tady už je potřeba, píšu to nějak za pochodu, ale zase je důležité prostě dát si na tom záležet, ideálně ten popis využít co nejvíc, to znamená, tady máte možnost využít až 200 slov nebo 200 znaků, pardon, 200 znaků, takže využít opravdu celkově, pokud to jde, samozřejmě nevymýšlet tam už ptákoviny, zase ten popis musí být opravdu relevantní, dejme tomu, pokud třeba budu, já nevím, fotit nějakou pláž, budou tam nějaké, bude tam nějaká třeba osoba, bude držet drink, tak napíšu, že se jedná třeba o fotka pláže, kde se nachází osoba, která drží drink, já nevím, pak tam přidám určitě popis, že jakou má náladu ta osoba, takže určitě popsat i tu náladu, a popsat třeba tomu tu lokalitu, že se třeba nachází, já nevím, na Havaji, jo, takže vždycky psat konkrétně popis tomu snímku, napsat, dejme tomu, náladu, napsat, kde se snímek nachází. To je asi tak nejčastější model, jakým způsobem ten popis napsat. No pak samozřejmě, když už to máte z toho Google takhle napsané, tak je to úplně easy, dáte kopírovat, přesunete se zpátky, dáte takto vložit. A tím je to vlastně vyřešené. Jak si můžete všimnout, mám 97 z 200, takže tam furt můžu prostě psát víc věcí, takže určitě se toho nebá využít ten potenciál toho popisu na maximum. No a to je vlastně celý. Pak vlastně zakliknete foto, komerční a dáte odeslat. Pokud se jedná o redakční, to je vlastně zvaný editoriál, to jsou fotky, kde jsou lidi v záběru, jsou tam, můžete tím pádem třeba fotit různé události, tak vlastně je dáte do redakčních. Ty se samozřejmě zařadí do tzv. Editoriál fotek, které si většinou stahují
dejme tomu různé televizní noviny, zprávy, různé tady tyto servery, které dělají nějaké zprávy, kde není potřeba řešit nějakou vlastně licenci toho člověka, že se podepisuje ke svolení, že je na snímku. Takže tady můžete využít takzvanou redakční a díky tomu můžete vlastně využít i osoby, které nejsou v uvozovkách schválené na tom snímku. Určitě co je samozřejmě důležité, pokud budete fotit osobu, dejme tomu, já nevím, budete mít nějakou modelku, která vám bude pózovat, tak ta modelka vám musí podepsat takzvanou license, kde vlastně vyplníte sebe jako fotografa, vyplníte modelku, je potřeba tam zadat opravdu správné údaje a oba dva to podepíšou. To se pak nahrává k tomu konkrétnímu snímku. Tohle vyžaduje úplně každá fotobanka, je to samozřejmě úplný standard, bez toho vás to ani nepustí dál. No, já myslím, že pro dnešek asi bych to viděl jako všechno. Určitě samozřejmě, pokud vás něco napadne, tak pište v komentářích, to si myslím, že je takové důležité. A potom případně bych na základě toho, pokud vzniknou nějaké další dotazy, co třeba by se dal používat dál, tak určitě bychom vymysleli nějaké další video. Tak jo, tohle je naprosto všechno, díky moc za sledování celého videa, nezapomeňte ještě jenom samozřejmě dát pás nahoru, že se vám video líbí, napište dole v komentářích, co vás třeba zajímá, jak k tomuto tématu, tak případně dalším ohledně fotobank. Určitě se staňte fanouškem mého kanálu, a to jednoduše tím, že kliknete na odběr a případně ideálně kliknete na ten zvoneček vedle toho odběru, protože tím vám neuteče žádné video. A já se samozřejmě na vás budu těšit při dalším dílu. Tak jo, mějte se fajn, čau.